Čus, ještě před začátkem tohoto videa bych chtěl říct, že mám tady, tyhle ty super mikiny, který kterým tady dojde dole v popisku videa hned na začátku, tam máš Vendely e-shop, určitě na ně koukni a pokud zvažuješ to objednáním, bejt nebo to udělat co nejrychleji, protože je jich jenom omezený množství a další budou až po novém roce, takže bejt nebo objednám co nejrychleji a jo, užij si videjko. se za a dneska tady je z Minecraftu. Dneska tady máme jednu takovou zajímavou, hodně, hodně zajímavou mapu, ve které momentálně se zmenšíme na jednoblokovýho panáčka a budeme procházet celou mapu jenom v jednom bloku. Tato mapa se jmenuje One Block Dungeon, ve který momentálně my budeme procházet určitým dungeonem, spíš mi to až přijde, že bychom měli utíkat z nějakého fulzovkách vězení nějakého dungeonového, nevím co to je. A bude to hodně zajímavý, protože všude budeme chodit v jednom bloku a bude to opravdu luxusní, takže nebudeme takhle, takhle, velký jako jsme dáme teďko, což my v podstatě jsme velký, asi tři, dva, tři bloky, dva, dva bloky v podstatě jsme vysoký, tak teďko dáme budeme mít jenom v jednom bloku, budeme v podstatě malinkatý jako tady tahle ta houba. To bude hodně hustý. Nicméně, tady ta mapa se Welcome to One Block Dungeon. One Block Dungeon tohle to mapa se jmenuje a jo, v podstatě, jednoduše, bude to hodně zajímavé. Nicméně, v této mapě budeme mít checkpointy právě tady pomocí těch uh, bonfireů, nebo těch, těch campfireů, v podstatě. A když vždycky přes to přejdeme, tak budeme mít vlastně checkpoint. Zajímavé, že? Nicméně, dneska se do toho vrneme. Pokud se vám bude líbit, nezapomeňte hodit like. A když tady bude, dejme tomu nějakých 800 likeů, bude to super. A my už jdeme skočit dolů. Jdeme na to. Map and idea, OK to tu mám... Jo, takhle. OK. Wow. Tak to je mega hustý. My reálně fakt chodíme jenom v jednom bloku. Oh, my... A co? Tak my ne, že v tom chodíme, my v tom celou dobu plavem. No tak to je... To je hodně divný, tady máme nějakou čestku, ok, máme tady nějaký věci, máme tady rotten flesh, máme tady nějaký, jo, ok, old rusted knife, iron pickaxe, tady máme, a nějaký diář, tady máme, počkej, ukáž mi ten diář, co tady máme. Day 8, I drop here forever, I don't know what to do, ok, day 11, I run out of food, jasně, yes, but I think I, found... I don't need pickaxe. I finally found pickaxe, now so I can dig this wall and escape, no luck, no, jasný. Takže OK, máme si vzít teda pickaxe a máme s tím zničit uh, takový ty, tyhle ty, jo, tohoto přesně. Takže jo, získali jsme i stone bricky, paráda. Hej, no jaký nový brick, nebo nějaký nový věci. Toto můžeme taky zničit. A dostali jsme se ven. Dostali jsme se konečně do hlavní místnosti, takže si otevřeme trapdoor. Kámo, co to je za zvuky? To je jak nějaká ta myš, ne? Nebo co je Kvílo tady, ne? Ty co to je za zvuky? Já se mít nahlas, mi Mí to přijde strašně, tyjo, hlas. Kámo, co jde, fakt jsou myši! Co? Tak to je mega hustý. Chcipni, chcipni myš. Dělej, dobrý. <laughs> Monster Hunter, nice. Chcipni, kolik, kolik mi to ubíralo hápeček? Já mám tady ten wooden sword jediný, to je docela jaký že jo? OK, můžeme v podstatě pokračovat dál a můžeme tady zároveň zase ničit zároveň další věci. Oh, leather cap, ten si můžeme dát na sebe a tady máme dokonce i wooden axe, což třeba jako nechápu, proč máme a tak 7 damage. Tak to chápu, proč to máme. Takže toho tím budeme teď momentálně utočit. Musíme jít momentálně asi tady tudy. Tyka, co tam je? Co tam je za rým? To jsou miniaturní zombíci, to jsou, my... ty, to jsou ty malinkatý zombíci, že jo? Počkej, já se najím. Rotten human. OK, tak to jsem nečekal, že opravdu budou takhle miniaturní, hej. A já můžu v podstatě je zabíjet tím, že já tady budu jim takhle stát a čekat na to, až v podstatě jakoby oni umřou. Oni za mnou nemůžou, jak tady máme ten trapdoor. <laughs> nice. Za to jsem teda docela dostat, abych se přiznal. Tak, cipni už. Tak za chvíličku já tu sekerku mít nebudu. Za chvilku tu sekerku už budeme mít zničenou, to pěkně na prd, co si budeme dělat s tím. Šma, to jsou zvuky, já tomu strašně nahlas, já nevím proč. Tady to můžeme zničit a máme tady, o, oh, Stone Sword, parádička. A máme tady dokonce další čapicu, takže počkej, Stone Sword má dává 5 damage a to dává 7. Ale 1,7, OK, to bude, to bude rychlejší možná, to bude rychlejší. OK, tak můžeme v podstatě pokračovat dál. Můžeme tady zase si otevřít tady ten trapdoor a můžeme pokračovat dál. Musíme se odsud nějak dostat. A jaj, máme tady další myšku. Ale předpokládám, že tam bude asi nějaký bonus, co tak teda jako tady vidím. Čiž teda to tady máme nějaký zase crack door. Aha, jo, to je jenom. Jo, počkej, my jsme se tudy museli dostat. Kvůli tomu, že tam je nějaká stěna, takže já jsem na to přišel ještě dřív, než jako jsem na to přijít měl. I když, mě zajímá celkem, co máme možná tady dál. E, jo. Slepej konec. Jak jinak? Ale tak já jsem třeba čekal, že tam bude nějaká čestka nebo něco takového, jo. Třeba jako nějaký bonusíček a ono prdlajs, no, nevadí. <laughs> Hej, ale musím říct, že to fakt jako hustě udělaný, že fakt jako v reálu prostě vyplavete a že vy prostě tady máte takhle. O, oh, button, čes stone brick. OK. Že vy v reálu plavete, ale v podstatě to máte jako, že chodíte v tom o tom dungeonu, jako že to je celý jako v jednom bloku. To je fakt mega hustý. By mě hodně zajímalo, jak to ten člověk, co tohle ten tu mapu dělal, jak to někdo mohl udělat. To by mě hodně zajímalo. OK, podle mě tady ten blok se to má udělat, ano. To se nám takhle krásně odtáhlo a my můžeme pokračovat dál. Teď to můžeme zničit. Zároveň tady máme další blok, OK. Oh, -oh máme tady checkpoint. Paradam. Dej si checkpointík, počkej. Set spawn point for Vendaly, ano. Uh, jo, počkej. <laughs> Takhle se prostě dáme dolů, to je hodně hustý. Tak dobrý, máme teda checkpoint, takže jsem celkem spokojen. Jenom by mě zajímalo, my jsme tady teď jako někde to, někde... Uh, o, další, zase myš tady, další. Cipni myši. Krysa jedna tady podělaná. To jsou zvuky, kámo. No dobrý, tak jsem chcípnu, no, protože ty krásou musím říct, teda ubírá mi to strašně moc hápek, jako ten fight, to fakt, je to jako prostě krysa, no. Jednoduše. Cípni. Dobrý, je po ní další. Jsou zvuky boha. Kdo toho to tam dával za zvuky boha, to fakt jako nechápu, hej. Musíme pokračovat dál. A já tady teďku tady teda jako abych se přiznal, tak nic nevidím. Počkej, koukneme se na video settings, mám to bright, Mám to nejvíc, co to jde a nevidím tady vůbec nic. Tamhle další krysa. To bude za mnou, ty kráso. Dobrý, Japoní. to je boha? No to je jedno, jdeme dál, hej, jdeme dál. Uh, dostali jsme se momentálně sem. Tady máme teda aspoň jako nějaký světlo, aby, aby se neřeklo. Tady máme co sakra? Kam jsme se to sakra dostali? To je jak nějaký, nějaký labirint, tohle to malinka tady. Můžeme pokračovat rovnou dál doprava doleva, vůbec teda bych se přiznal, tak nevím. E, co je tohle? V tom je barel. O, e, vážně tady máme pivo? No tak to fakt bych jako reálně ani nechtěl, teda abych se přiznal. K čemu tady mám mít pivo, jako to se mi tady... Z toho mám ta šiška, nebo co jako? Co máme v tom o tom? Další pivo. Já nechci pivo, to je nějaký sklad piva, boha, jako to je hrozný, počkej. Zase jsem slyšel tam. Něco tady ještě jinýho, zase, zase pivo, tyjo. Já jsem si vzal jenom jedno, mě myslím, že bude stačit jenom jedno pivo, k čemu by budou, bude víc piv, to fakt jako nevím. A jsme zase v nějakých šachtách, nebo já nevím, jak říct, někde jsme zase dál. Tady máme další, O, oh, můžeme si dát shield. I když abych se přiznal, já jsem teda nikdy v životě shield skoro nepoužíval. Skoro vůbec nikdy v životě. O, oh, pec. Kladle customizovaná, to je hustá, tyjo. Co máme tady? Tady bude něco na tajňačku, o co, že tady bude něco na tajňačku? To jsou zvuky, to jsou zombíci. To jsem nevěděl, já jsem si právě říkal, co to sakra je, to je jak kdyby někdo krkal spíš. To jsou ty krásné zvuky, kdo to daboval mi sakra řekněte, to fakt nevím. Ok, máme chleba, to už je daleko lepší, než teda tam ten human flash, nebo co jsme to měli. A můžeme v podstatě pokračovat asi dál, to vidím tak no, to je všude krev nějaký věci. O, oh, Sir X! Efficiency 1, no, jak to si vezmeme, to bude daleko lepší než tam, to, co máme tečko. A Wooden X to si taky vezmeme, že jo, to, to, bude, to bude taky dobré. Když se mi náhodou zničí, že jo, Sir X. <laughs> Boha. K čemu, že je? Eficienci jednička jenom, to je taky je na prd, že jo? Uh, co máme tady? Do, do the library need key. Stephen only art. What the OK, musíme se prostě odsud nějak dostat, no? tohle se mi fakt jako nelíbí, je to tady fakt jako dost hnusný. Odsud teda potřebujeme klíč, musíme někde najít klíč. Co za buky lidi, to je strašný. Kdo tohle to daboval, to mi fakt řekněte, nebo ne, že daboval, prostě kdo ty, ty zvuky tam dával, to je retardovaný. Takže pozor, potřebujeme klíč, tady máme teda endermity, Jej, umřu už, ale. Ty kolik mají hápek, by mě fakt zajímalo. Já se vezmu tuhle tu sekerku, jo. Jaj, oni mě zahnali do kouta. Svinky. Jedna mrtvá. Dobrý, druhá mrtvá, paráda. Fuj, okej, okay. tak co tady? Co můžeme dělat tady? Můžu se ho nějak vlastně dostat? To mi přijde opět jako useless ta, useless místnost. K čemu to tady je? Reálně nevím. Mám takový blbej dojem, že jako tam momentálně s tím asi nic jako neuděláme. Můžu to zničit? Nemůžu, koukám. Co se přes ty zvuky, bože můj! Musíme se dostat někudy jinudy někam. Aha, aha, počkej, tady máme stěnu. A a mám tady checkpointík. Dobrý, máme checkpoint, OK. Můžeme pokračovat zase dál. Takže my jsme mohli jít tady tudy. Tam jsme teda nenašli vůbec nic. Nebo já tam teda nenašel vůbec nic. Tady žádný klíč nebyl, to jsme viděli. A maximálně můžeme jít ještě jako tady tudy. Ale... Mm, tady jsme byli a jako tam jsme jako taky nic neviděli, nevím no. je jako zvláštní prostě jako kudy a kam teďku máme moment, jako jít. K čemu je tady tohle to? Počkej, já si možná ten shield dám do H1. Ne, ne, to, to nedá s tím nic vůbec. Tohle je fakt divný lidi. Jak se máme odsud dostat? Když tam nic nebylo. Uh, lidi, už jsem si to všimnul. Tady je bílá schránka, bílý šalkobox, takže máme konečně klíč. Super. A můžeme jít dál, můžeme jít dál hezky, hezky pomalečku, tam dojdeme. Jsme hrozně pomalí, úplně jako až šíleně pomalí, co si budeme teda dalhávat, no. Ale dobrý, vložíme to tam a Šma, to jsou zvuky, prostě hodíme to sem a pojďte zombíci, jdu vás tady spacifikovat, šma, kolik jich tady je, ty kráso. ale dostaneme se aspoň konečně teda do té knihovny, že jo. Takže budeme v knihovně. Nevypadne mi z něho něco? Ne, vypadá z nic. Já jsem myslel třeba ten armor, že by z něho mohl padnout, alebo no prd, Nespadlo z něj ani to. Pojď, dělejš, umři boha, ty, ty zombíci chtějí ty kráso. Ještě jeden, dobrý, máme to. Takže tamhle máme nějaký zlatý button, nebo zlatý button, zlatý, zlatý ten uh, blok a na to budeme určitě potřebovat taky něco ty kráso. Bo cože na to budeme potřebovat nějaký taky klíč, takže tady asi budeme něco muset dát no, budeme tam podle mě muset něco dát zase slyším ty podivný zvuky. A tamhle je shelker bo šel box. Ano, na block of iron? Ne, block of gold to můžeme položit. Přesně tak, tak jak to potřebuju. Tak. Dobrý, můžeme pokračovat dál. Takovýhle tajnosti tady přede mnou schováváte. Takže co můžeme... Asi v barely bych no asi měl tady proskoumávat všechny, předpokládám. Takže se tam potom na to určitě kouknem. Ty to jsou zvuky? Co je tady nějaký? Okay. Tam máme... Uh, jo, zase pivko, pivko, ale Poison dvojka tentokrát to je. Tam byl nějaký pressure plate a nevím co s ním teda, jako to potom určitě nějak jako muset vyřešit s tím pressure platem. Tady se zatím dostat nemůžem. Ty kráso, proč je to tak nahlas, nebo aspoň pro mě je to tak nahlas. Určitě v postprodukci vám to lidi potom taky jakoby nějak jako snížím, abyste to neměli tak nahlas, protože já to mám neskutečně nahlas a pro vás by to bylo fakt strašně otravný, věřím tomu. Tam to taky něco bude, ty kráso, ale tady teda koukám nic někomu ta. Tady... Jo, je tam! Hele, hele, je to tady takhle zničení, takže tady to určitě něco bude. Otevři to a kam se můžeme teďko dostat? My jsme v podstatě, jo, jasně, tady, ne, tam nic není. Tady tady můžeme zase zabít, že jo? To vždycky jak kdyby někdo krkal, ty kresovoj mi dají na jeden hit. Aha! No tak to s tím jsem jako že vůbec jako nepočítal, že mi takhle dají na jeden hit, teda co si budem teda jako. To je dosti zajímavé, že mi tak dají na jeden hit. No dobře, no takže jsme tady zpátky v library. Hold, bohužel. Budeme muset jít asi nějakou jinou cestou, si myslím teda. Protože tohoto je dosti nebezpečné. No my jak jsme zase v tým hlavní místnosti a ty zombíci dokonce vycházejí ven, ty krása, to bych jako... No jako, OK. Počkej, takže já jsem v podstatě tam tady jako vůbec chodit nemusel, jo, takže to je taková jenom menší zkratka, chápu, no. Prostě jenom menší zkratka, takže my můžeme jít v reálně tudy. A nebo si ještě můžeme otevřít teda tady tohleto. Tady máme checkpoint, nice. Škoda, že jsem to tady nestihnul tady teda při... jakoby to vzít, no, no nevadí. Ale co nás jako... Co uvidíme jako tady, by mě celkem zajímalo, sakra. Tam ani nepůjdu, na to kašlem. Půjdeme rovnou tady tudy, jo. Za chvilku bychom měli potřebovat nějaký nový meč, protože tohle ten kamenej už za chvíličku bude celkem vřití, co si budem. Tak, přesto to teda se budu muset nějak terén, tak tady, tady dostat. Aj, aj, tam už vidím nějaký enemáky, to není dobré lidi, to není dobré, to není dobré, tak dělejte se přesto, tak pomalu to musí zabít. Zap to, zap to. Dobrý. Oni mě nesmí dostat. Jeden mrtvej. Pojď, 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 pojď. Tak už umřeš, ty kráso. Dobrý, nice. Ty kráso, ty vole, to je takhle dlouhý, to je hrozný, to je ty fajty. Mohlo by to trvat jako fakt méně, hej. Oh, regeneration, nice. To, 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 pivko dáme teda do háje, k čemu mi bude pivko, že jo. Tak, tohoto to můžeme všechno zničit. Nebo tady nějaký bosíček? Když tady jsem dostal poťáky na regeneraci, možná jako by mohl být asi, co? Hej, teď já nevím, kudy mám jít, jestli tady nebo tady. Já na féro teď nevím, hej. Vezmu si asi tvoje tu, tu sekeru. Hm, ne. Tam je, tam je cesta do pekel, tam já nepůjdu, o, to tam je dělaný, abych to neviděl, takže tam, tam je cesta dolů. Tam nejdu, kámo, tam na féra nejdu. Bo že bych tam umřel. Tak ještě jediná možnost jít tady, anebo pak přes ty, přes ty pavučiny, jo. A to se mi teda vždycky jako moc ani jako nechce přes ty pavučiny, co si budem. Že tady to je to, to je bludiště boha. Zase ty zvuky podělaný, to je prostě horor tohle. A zvlášť, když tady vůbec nic nevidíte, já nevím, lidi... No, tady jsou, už jdou po mně, ty krás. a já nemám, nemám meč. To je fakt super jako no, a dobrý, ty, ty, dám rychlej, což je super. Hej. Já se so, proč to slyším úplně všude za mnou, přede mnou, prostě total. A nevidím úplně ještě k tomu vůbec nic. Tohle je fakt paráda, co si budem. Nalhávat si nic nebudeme, protože tady toto fakt je jako... Hrůza. Když vážně... Hm, tak super, tak tady tudy ne, no. A já teď vůbec nic jako nevidím. Ok, tak se tady našel další krysu. A možná... Asi správnou cestu. Vypadá to asi tak, protože tady je spousta teda světla. No jo, od tam, do od tam tuž jdou, hej, ty kráso, ajajaj, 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 ajaj, ajaj, lidi, to není dobrý, já nemám, nemám sekerku, nemám sekerku, bo Dobrý, sekerka je fakt jako tady asi nejlepší, jako, když teda se hned jako zničí, ale při, jako nejlepší momentálně. Tak co tady máme? Oh! Jako bonus tohoto? cože? E, e, Proč mi to zabíjí? Tak tu teda tím pádem asi ne. Hm? Tak to jsem teda nečekal, že mi to bude zabíjet, no. To je teda fakt jako paráda, co si budem, no. Teď budou odsuť. Odsuť, že tam teda jako něco bude. Já většinou to tak bývá, že když vodíkud prostě jdou Animáci tak to je ta správná cesta. Bo. Aspoň si to dá, myslím teda. <laughs> OK, ale jo, je tady další světlo. Prosím. Jo! Paráda! Vypadá to, že jsme se dostali teda jakoby na konec labirintu. A ah, tady to můžeme zničit. Dobrý den, checkpointíček. Tak, super. Tak, zmenšíme se zase, super. A můžeme pokračovat dál, týkrát jsme v nédru. OK, no tak to bude trošičku problém. Co si bude? Máme tady docela jako dostý, ne, že jako lávy, víte, co prostě mám na mysli. A dobrý, my přesto můžeme takhle přejít, že, se nám nic jako nesta. Aha, dobře. Ne, vopolaš se. Dobrý, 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 zvládáme to. Počkej, tak já se můžu najít, jsem taky degeš. Nejsi si dáme džusíček, já se najím. A budeme se dvakrát rychleji zhýlovat. Já jsem taky debil, proč to nevyužiju, že jo? Jejda, OK, no, tady to můžeme teda obejít. A můžeme jít teda tamhle. Tady máme zase další dveře, takže rovnou tady tudy možná můžeme jít. hej, nazdar. A teďko můžeme jít tady tudy. Mě by zajímalo, kam se dostaneme, jako co, co si budeme, jako... Ten dungeon je fakt jako dlouhý, co si budeme, jako když chceme někam utéct. Don't open, monster inside. Oh. Pozor, baked potato, karotka, diamantová helma a ironový sword. No tak to berem, takže diamantová helma, ironový svordíček. OK, a máme tady nějaký spolušpoťáky na regeneraci, weird notes, cut paper, to, no to si nebudu, teď to se mi fakt jako číst nechce. Tady si dáme checkpoint, protože to vypadá asi, že tady budeme mít nějakého bose, asi jsme na závěru, na konci jsme evidentně lidi, takže držte mi palce, držte mi palce, fakt že jo. Pray don't open, počká, díká se nám přesto nemůžu vůbec dostat, hej. Jo, počkej to musíme takhle jako zničit ještě, hej, počkej. Aha, mm, takže pozor, to by mě celkem zajímalo, jak to máme zničit, když momentálně to to zničit, jako nejde. Počkej, můžeme tím, nemůžeme tím možná zničit. VTF, jak to mám třeba jako zničit? když to fakt jako nejde. Lidi, já zase na chvilku hodit creative, creative mod, jsem si hodil, protože jsem zjistil, že tam ta pavučina být nemá. Nevím proč tam je, ale jo, teďko se můžeme konečně dostat dál. Nevím proč ta pavučina tam byla, ale už by to mělo fungovat. Aj! Dobrý den, pane. Ne, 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 ne. Počkej, on fakt může za mnou. No tak to ne, kámo. To fakt ne. Co? On mě dokáže dostat takhle rychle. Zombie villager, ty kráso. Aha, ale takhle může. Nemůže mu vochcat! Doha je. No tak to, to, bude hodně, hodně ty dlouho, si myslím, že ten boss battle bude na ty kráso. Počkámo, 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 poč, to no, poč. No, poč. ještě, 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 pojď, ještě, pojď. Já ti chci zabít, boha. A ah, boha můj. To je úplně nahodně dlouho, ty to ten boss battle. Možná, kdybych si dal ještě Prone Juice nebo Regeneration, Regeneration, Regeneration. Tak počkej, dáme, dáme si regenerace, jo, dáme si ještě další, protože těch juiceů fakt máme jako strašně moc. Umři, umři kámo. Dobrý, fláknu do toho. Yes! Porazili jsme ho. Super! Jsem velmi spokojen, velmi. A přežili jsme to teď si se na třetí pokus, ale dal jsem ho aspo aspoň, něco. OK, to teda můžeme zničit. A uh, máme tady nějaký další pressure plate, tak na uh, zkusím vlast. Co se stane? Oh! už tu chodíme. Oh nice, completed the Thanks for playing. Nice. Ok lidi, to je oh, 3D, ne? Oho, to je nice. Lidi, já myslím, že tady by to možná asi tím pádem stačilo. Uh, vypadá to, že jsme teda dokončili mapu, což je parádička. Doufáme, že se videjko líbilo v tom jednoblokovém stylu. Vypadalo to fakt zajímavé, co si budem. Takže asi tak, uh, my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a za se mějte. Čus.